zavřeš. Maruška přijela! Taky tě ráda vidím. Ahoj. Představ si, pan inženýr si dělá kafe a zapnul mi omylem hořák pod knedlíky. Nezabila bys ho? Kde leží jeho mrtvola? Tamhle. Já ji mám teď rozvařený. Teď je tady všechno jinak. Budeš čumit. Tati, ahoj. No konečně, moje holčičko, moje koťátko, ahoj. Aby se z ní neposral. Nebude lejt? Já neleju, to je kafe. Z nebe lejt. Můžeš nás nechat chvilku o samotě? Tak jde do prdele, já tady musím prostřít, víš?